Ahoj, já jsem Maki a vítejte se další dobu s Vendou. Jus. A dneska tady máme Tycoon, kdy stavíme vězení. Takže Venda je krásný policista a já nevím, co jsem, asi taky policista. Když dáš jedničku, máš zbraň? Mám zbraň. Tak jsme oba dva policista. Tím pádem je škoda, jestli asi očividně budeme mít oba dva stejné věci, což je jako škoda, když je to jakoby Tycoon Pro 2. Ale těžko říct, ono to bude asi celkem velký, jak to teda jako vypadá, ale hlavně co je fajn, je, že jak máš tu pistoli, tak ty můžeš jít zabíjet v okolí vězně, který vlastně utekli. Jo, takže... tam to vidím mezi vlastně, jo, tyhle ty oranžový. Takže můžeš jako by pomalu jistě, no tak dostaneš za ně peníze. Ježiš, oni začnou točet, ale. No, hele, počkej, já ti jdu pomoct. Hele, počkej, střediš, dostaneš jich prachy. Střílel jsi mě, nevím. Ale tamhle nějaká bedínka. Jo, taky vidím, ale jestli to není za Robuxy, uvidíme. Není. Takže tohle vypadá jako velmi zajímavý teďko Tycoon, když takhle vidím, přebí, že můžeš... Přebí. Pomocí R-ka. No to jo, ono to celkem dlouho trvá, než přebě. Jo. Dobrý, mám prachy, ale nějak umírám. Proč umírám? Nevím. Nevím, dostala jsem 300, což je celkem dobrý. Já jsem teďko docela dost peněz jsem dostal právě z jednoho toho zloděje, takže... Je to dobrý, je to dobrý. My tady máme policisty, který jako asi očividně hlídají prachy, který vykládáme z našeho auta plný peněz. Jo. Vypadá to na to takhle hezky. Takže když si tak vezme, tak je tady celkem asi dost důležitý, když jakoby, nebo je to, než důležitý, ale je, asi vám to usnadní mnohem víc práce, když budete teda zabíjet lidi. Zbedne dostaneš 100. Oh, to je dobrý. Jo, a kde? Jdu zabíjet další. Já už mám to, já už mám, nemám to, náboje, kde je vezmu? A jo, sakra, já taky ne, a vězeň to jde za mnou furt. To je v řeči. To je hodně špatný. To je jako v řeči dobří. Když odběhneš pak daleko, tak už za tebou nejde, ale... Tak je to dobrý. Kde je vezmem? Já právě nevím. No to já taky nevím. To budeme muset nějak vymyslet, Maki. Počkej, jdem se tamhle podívat, jo. Jdem se podívat tady třeba k těm policejním autům. Možnost, že třeba u toho bys tom spawn policejský auto. Můžeme jezdit policejským autem, který jako asi bude rychlý, ale nebudem s ním jezdit, takže... No. Fakt? Můžeš, jo? Jo, můžeš. No já tady asi budu sem tam sbírat spíš ty bedínky, zároveň tady asi sem tam najdete i ležet prachy. Teďka buď někdo někoho zabil, nebo tam jen tak prostě byli. Já si spíš myslím, že tam právě si někdo někoho zabil, protože ty právě když někoho zabiješ, nějaký od toho vězně, tak z něho právě vypadnou peníze. Já to vím. No, tak jenom řeknu, Vači. Jo, v pohodě. Já mám 2200, asi volsy kupovat nebudu. Dropper upgrader, ten bych si možná spíš pořídila. Ten kup? A drží to vězni. Jako fakt? To je takový trošku jako, ne že morbidní, to ne, ale no je to divný, co si budem, je to divný. Lukáš, já to chci taky vidět, asi taky koupím ten upgrader, to jo, se mi líbí. Si to, vypadá to fakt zajímavě. Počkej, peníze, děkuji, tak a upgrader jo, teda koupím. Ježiši. Je to fakt divný. No, a ještě jak se stvářejí úplně smutný, že musí pracovat. Jezusi Maria. Chudáci. Mě spíš furt jako zaráží, kde pak, možná třeba tady pak jako časem něco pořídíme a budou tady právě na ty náboje třeba něco. Ježi, já koupil cestičku, ježišmarja. Jo, já taky. Já si to tady ale jo, je to možný, že někde bude. Dekorace jsem si teďka pořídila. Jo, ale je to fakt možný, že potom bude třeba přímo nějaká jakoby místnost, kde si budeš moct koupit i třeba zbraně nový a takhle. To si myslím, že určitě. Jo, hustý. Já jsem si přeměnila ty svoje ty prachy, že mají modrou barvu. Dáme růžovou, ne, dáme růžovou. Já jsem si koupil teďko další dropper a jsou to další dva policajti, co drží nějaký věci. Vypadá to spíš, jak kdyby drželi to drogy. Drogy. No se pojď podívat, fakt to tak vypadá, ale má. Prostě, kdyby drželi obří balík s drogama. Ježiš, a jo.
Trošku jo, trošku to vypadá. Takže teďka ven, přiznej se, máš tam co, kokain? Hašiš? Cože? já... Nebo něco tvrdšího? Ne, nic tam nemám. Jo, a teďka, no víš. Ne. Jasný, oni tady jsou totiž policajti, nebo ty zloději malí, nebo ty vězni malí, anebo obří, takový obr. Já jsem zabíjela vždycky toho obra. Z toho padají 300. Ano, ale z toho mrňavýho nevím, kolik padá. Já myslím, že je taková ta 100. Možná jo. Možná jo, já tady teďka běhám a sbírám si svoje bedínky. Svým způsobem, když se to tak vezme, tak pokud někoho nebaví čekat, tak tohle je celkem dobrý job, že tady prostě běháte jak magoři se shiftem a sbíráte ty bedínky. To je fajn, to je fakt. Jako v rámci možností teda. Je to dobrý. Jo. Aspoň se nenudíš a máš vlastně dobrý pocit z toho, že si vlastně si získala nějaký další nový peníze. Jo, přesně, že něco, absolutně prostě něco děláte. Jenom je teda fakt škoda, že nemáš prostě náboje, no. Maximálně, jestli chceš, tak se můžeš nechat od někoho zabít a možná se ti to resetuje ty peníze, no, ty náboje. Možná jo, možná jo. Já se asi teďko nechám zabít od vězně, možná od toho obra se nechám zabít, možná to bude pak i rychlejší, no samozřejmě, že to je rychlejší. A dobrý, já se teďko tam asi resetnu a teďko jsem na to zvědavej, schválně, pistolka, jo, mám náboje zpátky. Já se teda zabít nebudu nechávat, ale možná si spíš s Vendou chvilku počkáme, něco našetříme a uvidíme, co pak pořídíme a třeba tam budou i ty náboje nebo jiný zbraně. Maky, nechci nic říkat, ale já jsem teďko tady koupil, vzal jsem normálně jako peníze a měl jsem tam 5 litrů, vtf. Prosím. Já nechápu, co se sakra stalo, teď jsem koupil další teda dropper upgrader a není tady nikde. Jo, to mám taky, no. Tak to je docela vtipný, no. Jinak tady koukám, že může být dokonce i nějaký FBI dropper, ale to je za 158. No, to kupovat nebudu. To je celkem dost, 4,5, vidíte, na to máme. Já už jedu teda i z té druhé strany a tam máme nějakýho týpka, který vyřizuje nějaký papíry. Počkej, ty můžeš i z druhé strany, jo? Mhm. A jo, mám ho taky koupený, jo. Ježiš, a pověste, co má prosím tě na tý kláves, na tom monitoru. Jo, Samý erory a virusy. Messenger, ano. No. Mail. Ahoj, ty virus detektiv všude. Error. Bože. Mail, no, error to. A messenger. E-mail. Klasika prostě. Ještě tam no. Něco to nepřeštu. A další dropper je za 6700. To už je celkem ale dost. Já se zkouknu spíš. Pojď možná ven, jestli chceš. No. Možná si seber prachy a že bychom udělali to, že bychom koupili právě tady ty cestičky. Jako až dopředu. A třeba, no i dopředu. Vidíš, protože tady najdu máš takovýhle obří prostranství, že tady možná by mohlo být něco, víš? To, jo, a končíme. Ono to jako ani moc jako nestojí, co si budem. No to ne. A co já tady mám? Ceiling, to je povrch nahoře, no tak to taky teďko kupovat. Ne, počkej, tady bude na 100% věznice. V tomhle. Už nemám prachy. Já taky ne, tam na tom bude právě vězení, jasně. A já mám tady ještě teda cestičku. Ještě dál cestičku. Ale nějakýho workera můžu koupit. Workera. No, pojď za mnou tady ke mně. Ježiš, tady je úplně tma. Vevnitř? Jo. Jo, pojď prosím tě za mnou, koukej tady, hele. No, můžu koupit za 2000. Myslím, že ho budu mít taky vendo, ale okej. Okay. Já jsem ti ho chtěl jenom ukázat. A když ho nemáš koupený, jo? Teď ho koupím, hele, bum. Ježíš Maria, on je to týpek se sekačkou. Ok, tak to fakt kupovat nebudu. Ha, už mám světla, jo, vidíme. Ha, tam už mám koupenou první celu, takže my budeme kupovat každou celu zvlášť. Jo, a máš za to něco? A mám prvního vězně. Mám prvního vězně, ale vypadalo. A nevydělává ti ne. Peníze? Co pro ne. Ale vypadal tam celkem dost spokojně, co si budem. Já se jdu dneska není podívat, Vendo, to mě zajímá. Jsem vězeň. Neseš? Tady, ježišmarja. Jsem vězeň. A nebo Ježiši jsem Kriste. Policista. Policistka. Ty buď spíš policistka. Maki! Ammo boxes. No kde co? Mám tady. Hele, pojď za mnou, pojď za mnou. Jo, munici, můžeme si koupit munici. Ale to ještě nemám.
Schválně, mě teďko zajímá, jestli... Ty to tady ani nemáš! Tak co to je? A ty to máš na druhé straně, čuč. Jo, ty to máš tady. To mám tak na druhé straně, když... Jo, vlastně ty to máš otočený. Tím pádem se divím, ty budeš mít tím pádem, ale... Je divný, že vlastně tu... to vězení máš na stejné straně, co já. Když to jo, máš to je zvláštní, opačně. No. To možná takhle udělali, no. A dobrý, máme zbraň. Jdeme zabíjet. Koho, tebe? Ne, tady nějakýho týpka, který už mám rozdělaný, jo. Nabíjej, nabíjej! Ještě, nabíjej! Já si jdu spíš kopit asi nějakého toho dalšího policajta, co tam pracoval za tím počítačem. Ten tam má taky, koukám, že všechny virusy. Aha. Tak, já si jdu tady ještě pro bedín. Já si teda pořídím další ten dropper. Vlastně toho týpka, a on má knír, ne, nemá, to je kafe. Vypadal to jako knír z této strany. Z téhletý strany to vypadá jako knír, takový ten děda, takový, který je už před důchodem a má prostě jako ještě prostě práci, že jo. No jasně. Já bych teda možná rozšířila trošku tu celnici, ale celnici, ty vago, ty cely, ale oni jsou, dá se říct, celkem dost, ne že drahý, to určitě ne, ale už mám zbraň. Oh, Maki, já mám laser gun. Wow, teďka jsem to říkala. Fakt? Jo. Neřekla jsem laser gun, ale řekla jsem, už mám zbraně. Protože jsem nevěděla ještě, jak se jmenuje. Tak pardon. Ale okej. Okay. Tak to střílí hodně dobře. Jo. Ježíš, za mnou nul, teďka dva. Střílej, Maki. Střílej. Dobrý, jeden už je dead a ještě ten druhej. Tak ho doděláme klasickou. Máme jednu a tenhle ten nemá žádný prachy. Je zajímavý, že vlastně když přes něj přejdeš, tak normálně ti to vezme nějaký hápka. Což jo. I když je dead, tak by to asi jako nemělo dělat správně, jo. Je to takový naprt, za 12, no. Za 9 a nebo zase upgrade za 7. Mám tady teda ty další naše vězni, který držej upgrade. Jaj. A mají krásný modrý. Já jsem si koupil jednoho tady týpka, který zase tam hází něco, takže je dropper. Mm-hmm. O, mám tady krásnou zeleň. Já možná si vezmu teda nějaký ty prachy a jdu si rozšířit trošku tu moje vězně. Jinak tady očividně bude i druhý patro, který bude nahoře. Vidíte? Takže tady někde, asi z této strany nebo z této budou ještě schody daný. Ale mám zatím jakoby dvě cely. OK. Už mám 4 cely a 2 pachatele, 2 jsou volný. Vypadají furt totožně, takže jako smůla. Ježíš, Maki, já jsem si teďko něco koupil, počkej, jdu za tebou, kde seš? No. Hele, čuš na to, co mám. Ježíš, co to je? Jmenuje se to MLG Gun. Když střílíš, tak čuš, co to dělá za zvuk. Jo, ale očividně to bude mít lepší, jak to říct? Damage? No, podle mě jo. Je to možný. Jdem to zkusit. A rovnou se vrhnu tady zase na toho našeho obříka. O, asi nemá, asi nemá. To jsou zvuky, ale má boha. To víc, má to větší má to větší zásobník. Takže je fajn, že vlastně na ten jeden zásobník zabijete jak velkýho, tak i malýho. A když přes ně přijdete, tak umřete. A Katie, ty jsi umřela? Já tady asi mluvím do zdi. Ano, umřela. Říkala jsem to. Sorry, to já nevím. No, nevadí. Nevadí. Mám tady sice 9000, asi to pořídím. Jo, spáče, tak to bych byla asi já, bych řekla. Tohle ten spáč bych byla já. Toho spáče už právě mám, no. Já se ještě kupuju jeden ten upgrader právě tam u tohohle spáče. Vlastně za těch 12 tím, 000, jsou. No. Jo, celkem, ten se teďko koupil. Celkem dost. Já bych možná na něj taky našetřila a uvidíme, kam se pohneme pak, protože mi to přijde. Nevím, jestli tady je jako i druhý patro, nebo není. Že když už budu mít postavený jenom tohleto, tak pak už jenom děláme tu věznici, což to bude furt na stejný brdo, takže uvidíme,
potom upgradeu, co bude dál. Jdu si teda koupit ten poslední upgrader. Je krásný žlutej. A ano. Tohle necháme. Tohle za 550 tady pořídím, už mám krásnou i střechu a mám teda všechno tady uprostřed, kde získáváte prachy. Říkala bych, že to máš i ty, ne, Vendo? To už mám dávno, já už jsem dokonce skoupil i věci venku. Oh, tak ty jedeš. Já jsem hodně investoval hned na začátku do těch droprů, no. No jasný. Žiž, co to tady je? Tohle žlutý. To nevím, mám prachy. Ok, mám to nějak podobně co ty, ale ty tam máš pak i tu další místnost tam vzadu, za tou hlavní budovou. Místnost? No. Nemáš? Vy tam máš nějakou to něco? Tady je jenom plot, to je všechno. To je plot? Aha. No tohle to já myslím. Já nevím vůbec, kde seš třeba. Za tou hlavní budovou, tak hned je další. To já nevím, to ani nevím co je, no. To jsem ještě ani nedostavil. No, nevadí, já to jdu dostavět, že mě to zajímá. Jú. Počkej, a jo? Ne, počkej, to je, kdyby to bylo pro nějaký maniaky. No, teď tam máš napsáno izolace. Je, Maki, já koupil druhou tu celu právě v té izolaci a tam je nějaký magor a má úplně bílý oči. No, teď já to chci taky pořídit, ale nemám na to zatím prachy. Jo. Trošku co mě štve, takže tady nejsou ještě jakoby právě ty zadní dveře, nebo vedlejší dveře, nebo něco, že to furt musíte obíhat okolo vlastně celku, chápeme se. Ok, ještě potřebuju prachy, o můj bože, takových prachů, co potřebujete furt. Ha, už mám taky toho magora. Sedí tady a je na samotce. Nevím, no. Asi bych řekla, že to bude i na druhé straně, tam budou nějaký týpci, takže jich tam bude celkem dost. Asi ne každá obsazená, ale bude jich tam dost. Na to, kolik teďka to stojí obecně, ty částky, tak už to trošku vydělává míň, mi přijde. Nebo jakože už to nestíhá tolik vydělávat, kolik bychom asi chtěli. Celkem jo. Že, hele, mám tady druhý, ale ten moc jako maniacky nevypadal. Sakra, na tu už. Já jsem tady teďko koupil nějakýho jednoho taky jakože magora, ale on tam jako magor není, protože on tam má kompa a on tam něco hraje. To by byl Venda. kdyby mi ho tam dali, tak why not? To bys byl ty. Jako dost věcí tady na to, že fakt tady máte jenom, jenom jednu místnost. Já už vidím to s tím kompem, to je ano Václav, který bude za pár let plešatý a budou mu dělat ruce takhle, protože bude chtít furt něco hrát. Koupím teda toho posledního magora, nebo tu poslední celou na magory a uvidíme, co bude i tady jakoby venku obecně, jasný, tady to máme teda nějak hotový za 1800, super, mám tady teda i ostrahu a už to je celý hotový. Jinak já jsem teďko tady zjistil, že ještě budeme muset kupovat nějakou kejvku, prostě za 14 000. Jo, tohle je takový to, jak oni jsou venku, ty týpci, tak tady je podle mě ty vogo, na to fakt jako kolik potřebujete prachu, tak je to celkem málo, co to vydělává. To teda. Teďka už bych řekla, že to je tycoon jenom o tom to dostavět a zároveň furt jenom kupovat věci, že už podle mě je nic novýho ohledně toho, co vám něco vydělává, tak tam asi nebude. To asi ne, teďko si stavím svoji malou místnost, kde budu si moci kupovat zbraně. Já jsem se teda pustila do toho venkovního ateliéru, nebo prostě do toho venkovního s tím pískem. Tak tady kupuješ každý fence za fencem. No to já jsem přestal to kupovat, protože každý pak to stojí víc a víc, takže jsem na to sada vykašla úplně. Ale chápeme asi, jak to asi bude vypadat, budou tam nějaký týpci, nebo jakože vždycky u toho, možná uprostřed se koupí nějaký fotbal, no tak to určitě kupovat nebudu. Ale kam tohle to ještě jako vede? Jasný, tady máme teda, ježišmarja, ono to je celkem jako veliký, za pětku.
Třeba, ježiš, teď toho ještě bude, Maki? Ne, že ne, ale řekl bych, že možná to bude na dva díly, jo. No, já bych to asi tady ukončila, protože myslím si, jak to se stříhám, tak to stejně bude mít k 20 minutám, což myslím si, že na první díl a to bude úplně bohatě stačit. Zkusíme nahrát i druhý díl, ale u toho teda bude muset hodně vydělávat teď asi tak. Doufám, že se vám to zatím líbilo, uvidíme ohledně toho druhého dílu, Venda si hezky zastřílel, už má zbraň, vidím. Nějakou novou. Asi tak. Mějte se krásně a čus. Čus.